Hezký den, milí diváci, vítejte při sledování krajského magazínu. V dnešním díle se budeme věnovat opravám krajských silnic. Mimo jiné se dozvíte, které stavby budou dokončeny ještě v letošním roce a co se opraví v roce příštím. V roce 2017 investoval Liberecký kraj do oprav silnic zhruba 700 milionů korun. Některé stavební práce ještě dobíhají a pokud bude příznivé počasí, stihnou se dokončit ještě letos. Složitější stavby pak budou na zimu přerušeny a pokračovat budou až na jaře. V Hamru na Jezeře dneska již máme položený nový asfalt mezi Hamrem a Stráží a dodělávají se svodidla, takže tam jsme, dá se říct, již takřka hotovi. Vesně se dá říct, že celé Českolipsko má ty stavební práce za sebou. Pokud se nám někde stavby přehoupnou do dalšího roku, tak to bude vždy tak, že budou provizorně zprůjezdněny, což je třeba případ na Frýdlantsku mezi Srbskou a Dolní Horní Řasnicí, nebo v Jablonem, kde jsme zahájili letos první část IROPové akce. Také dojde k tomu na úseku, který byl rozestavěný k provizornímu zprůjezdnění a pokračování v příštím roce. Rekonstrukce komunikací v Jablonem v Podještědí se týkají úseku od vjezdu do obce směrem od Liberce přes celé náměstí a končí až u výjezdu z obce směrem na Mimoň. Z dalších staveb, které se nestihnou dokončit v letošním roce, bychom mohli jmenovat také například obchvat Harachovem. Řidiči proto budou muset být trpěliví. Podobným nepříjemným situacím se chce kraj do budoucna vyhnout a proto už nyní podniká kroky, které by mohly v příštím roce stavební práce na komunikacích urychlit. Je to pro nás trochu poučení a taky proto teď už začínáme soutěžit, hledat dodavatele na rok 2018. Vlastně se rozběhly už veřejné zakázky zhruba za 100 milionů korun, které jsou už v prvním návrhu rozpočtu. Soutěžíme dvě akce na příští rok. Jedna je Desná u Dolní ulice, to je silnice, kde město rekonstruuje kanalizace a vodovod a v budoucnosti by se mělo silnice převzít. A druhou akci, kterou teď už soutěžíme, to je výměna dlažebních kostek v Palacké ulici v Turnově za takzvaný tichý asfalt. To je, myslím, velice pozoruhodná věc, protože tam krajská hygiena chtěla snížit hluk, odstranit kostky a odstranění kostek zase nechtěli památkáři, tak tam se rok vyjednávalo mezi těmito institucemi to technické konečné řešení. Z vlastního rozpočtu chce v příštím roce kraj do oprav silnic investovat minimálně 300 milionů korun a dalších zhruba 700 milionů by pak měl čerpat z evropských projektů. Tam se budou dokončovat silnice na Frýdlantsku v rámci projektu od zámku Frýdlant po zámek Čocha, který Liberecký kraj realizuje společně s Dolnoslezským vojvodstvím. Konkrétně se bude jednat o 25 kilometrů silnic. Realizace tohoto projektu by měla přinést výrazné zlepšení infrastruktury na Frýdlantsku. V příštím roce bude kraj dál pracovat také na projektech z integrovaného regionálního operačního programu, v rámci kterého letos proběhla například první etapa oprav komunikací v Jablonném v Podještědí a nebo také rekonstrukce silnice z obce Okna na hranice kraje na Českolipsku. V příštím roce se budou zahajovat další úseky. V tuhle chvíli už probíhá archeologický průzkum v Jablonném v Podještědí. To je druhá etapa. A zahajovat na jaře by se měly úseky z Turnova přes Ohrazenice, Přepeře a Příšovice na hranici se Středočeským krajem. Stavební práce budou v příštím roce probíhat také v Jelemnici a dotknou se ulice Československých legií. Do zimy chce kraj dokončit ještě také výstavbu dvou okružních křižovatek v Semilech. Úsek z Mimoně směrem na Mnichovo hradiště je pak v plánu až na příští rok. Na silnice druhých tříd má Liberecký kraj z integrovaného regionálního operačního programu k dispozici 1,3 miliardy korun, které by měl utratit do roku 2020. Dnešní krajský magazín byl věnovaný opravám krajských silnic. Pokud se někam právě chystáte, já vám přeju šťastnou cestu a jeďte opatrně. Naschledanou.